Ahoj, tady je Munio. Vítám vás zpátky na našem serveru. Ale protože tady máme velký nečas, tak si budeme radši schovat tady do jeskyně na spawnu. No a dnešní video se bude točit okolo stavění přístroje na počítání bodů, protože... Doufám, že to tady nebude slyšet, ten rachot. Protože pro tento týden jsme si vymysleli s Božkou zase takové bojové úkoly, takže se to bude týkat těch úkolů. A je to pořád, že pak to musím trošku stišit. A možná to stišíme hned, jak se to dělá tady. No, takže vymysleli jsme si takové bojové úkoly. Takže jsme si vymysleli takové bojové úkoly a jeden z nich měl být, že budeme zabíjet zombíky a potom bude jeden úkol sníst jejich masa, což jakože bude nějaký mozek, teďka u sebe žádný nemám. Takže já jsem původně chtěl počítat akce, které když sním to maso, tak se mi připočítá nějaký bod. Bohužel v současném Minecraftu je chyba, takže ta akce snězení jídla se nedá nějak zachytit. A proto jsem si říkal, že to zkusím nějak napodobit a budeme teda, nebo hráči budou to maso odevzdávat a to se jim vlastně napočítá skóre. A k tomu potřebujeme vytvořit takový přístroj, což jsem udělal tady takovou místnost, který by měl počítat to samotné skóre toho, kolik hráči odevzdali toho masa. Takže tady máme tu místnost, hráči přijdou, tady bude pressure plate. Tady bude nějaká ta bedna nebo dropper a tady zatím nebude nic, ten tak jako doplněk, ať to nějak ladí. Udělal jsem si tady díru nějakých 6 dolů a 7 na šířku. A půjdeme se na to teda hned podívat, takže tady se na takhle blok, protože ze spoda si připravíme dropper. Ten jsem vůbec nevěděl, jak se dělá dispenser, ale dropper dělám vlastně úplně poprvé. A tak ho dáme dolů. A to je z toho důvodu, že ať nám tam hráči nehážou nějaký bordel, protože tam se bude muset házet jenom to maso. A tady pod tím dropperem teda uděláme filtr. Takže tady musíme udělat filtr na to, aby tam hráči neházeli nic jiného, kromě toho masa. A filtr budeme dělat pomocí těch hoprů, takže první hopr půjde někam do strany. Druhý hopr, zkusíme si tady udělat takovou cestičku, trošku níž. Druhý hopr půjde zde. A teďka tady budou bloky, jedna, druhý. Asi možná ještě jeden, kopnem. Asi jsem si to špatně tady napočítal. Takže tento hopr musí držet počet těch mozků a budeme vlastně tady počítat, kolik v tom hopru je. Takže tady musíme dát ten komparátor, který bude povede sem. Tady bude prázdné místo a tady. To může zničit. Tak. Ještě redstone a repeater. Tak, tady dáme repeater a ten povede do redstone torče. Takže tady ten filtr už jsme si dříve ukazovali. Funguje vlastně na principu, že když je něco v tom hopru, tak komparátor vysílá signál a když je tam více než tuším 22 předmětů, tak vyšle signál o délce 2,
ten potom tady přepne ten repeater, ten vypne torčku a torčka propustí ty itemy dále. Takže tady bude, tuším, jo. Takže teďka tam dáme, asi to budeme zkoušet s redstone, protože nemám tady nic více. A tady dáme teda takhle a tady se to nastaví na 18. Bože, zase podvádí a teleportuje se na mě. Takže teďka vidíte, že ta torčka je vypnutá a ty redstone protékají do... Jo, ještě neprotékají, protože máme zamknuté na serveru. Ale tak to uděláme až na konci. Takže z toho to proteče sem do této bedny. Tuším, že by to mohlo být sem. Z bedny to dále poteče do... Já potřebuji ještě jeden dropper. Takže uděláme další. Jeden, druhý, tak. A tady ho nasměrujeme ven. Takže, ne, ven jsem chtěl. Hop, tak. A do něho zase navedeme další hopper, ať nám ty itemy protečou dál. Takže to poteče sem do dropru. A tím bychom měli ten filtr udělaný. Vlastně ten filtr je pouze tady tahle ta část. Ale pro další potřeby jsem to tady postavil už až do konce. Tak, jsme zpátky. A nastavil se všechny ty zámky, tak aby to fungovalo, aby když tady hodím 10 věcí, 10 předmětů, tak by měly se správně dostat tady do dropru, takže jsou tady. Takže to je první část tohoto přístroje, takže když tam hodíme, proteče to sem. A teďka potřebujeme zjistit, jestli hráč nějaké ty věci tam odhodil a kolik. Takže z toho budeme dělat takové počítadlo. Takže tady si připravíme blok. A tady bude komparátor, který povede do, tuším, do bloku. A ten povede, ten bude, to musíme invertovat, protože potřebujeme opačný signál, takže tady, a to si všechno ukážeme, pokud to teďka není jasný. Takže tady dáme komparátor, no pojď, tak. Takže teďka nesvítí a když bude cokoliv v dispenseru, tak bude svítit. Tím dává signál do tohoto bloku a z bloku do torčky a teďka nesvítí. Když tam nic není, tak svítí, super. Tak, teď se podíváme do toho do prostřední části, kde bude pressure plate. Takový ten nášlapná věc. A zatím tam dáme asi dýní, ať to trošku svítí, ať je to výrazné pro hráče. Takže tady bude takhle dýně, na ní bude ten pressure plate. Tak, a ze spodu dáme... Doufám, že to bude fungovat s tou dýní, ještě jsem to neskoušel. Ze spodu dáme piston a na ní dáme nějaký blok. Nějaký třeba tady tenhle, ať ho poznáme. Tady tyhle ty bloky jsou tu k ničemu teďka už. Takže když nahoře hráč si šlápne, tak ten blok, radši se asi vyzkoušíme, jestli to funguje hned. Čup. Jak tam vidíme, takže... Jo, funguje to. Takže to je v pořádku. A teďka co se stane? Když ten blok budeme mít tady, tak pak ho tam vrátíme. Tady ten bude ten blok a ten musí uzavřít nějaké hodiny. Tohle to asi smažem, že máme cestu tam. Takže když na to hráč šlápne, tak uzavře hodiny, které se budou točit a budou postupně vyhazovat tyhle ty předměty z toho dropru a zároveň budou vykonávat příkaz, který máme tam nahoře, máme command block. Tam. A ten bude přidávat hráči nějaké skóre.
Takže hodiny uděláme takové, ne takhle, jak kdyby naležato, ale nastojato. A ty by měly fungovat, tuším. Ale dáme si, že to máme stejné všude, takže ať se v tom pak vyznáme. Tady bude torčka, která uzavře, nebo která přenese redstone signál sem. Ten přejde na tento blok, potom na tento, sem. A potřebujeme ji trošku ještě níže. Sem a tady dáme repeater. Tak. Dáme to asi na dva tiky, to je takové rozumná rychlost. Takže vidíte, že když ten blok tady je, tak se to takhle točí. Přijde sem, sem, ten to vypne a zase furt do kolečka, do kolečka. Když tady ten blok nebude, tak ty hodiny nebudou fungovat. Takže takhle to chceme. Takže když hráč si stoupne, ten blok se posune až sem a budou se teda připočítávat nějaké ty body. A teďka musíme navázat, ať se ten dropper, ať vyhazuje předměty. Jak to uděláme? Tady si udělám cestičku. Jo, tak asi povedeme to tady má, takže tady a musíme se dostat. Jak to bude? Tak. Tady dolů. Tady to taky kopneme, ať to máme všechno stejně. Jo. To je špatně tady. Musíme to posunout. Víte co, já to teďka asi přeruším, co to tady nastavím a pak si řekneme, jak to má fungovat správně. Tak, jsem opět zpátky a mám to, myslím, už hotovo kompletně. A teďka si mu vysvětlíme, co jsem to tady vlastně udělal za ty všemožné dráty. Takže tady tenhle ten drát, který vede vlastně. Proč jsem dělal tady tenhle tu inverzi toho signálu, která vede tady dolů, jo? Tady je ta torčka. Kdybychom tady ten drát neměli, takže já ho přeruším. Tak nám tady někdo chodí, snad nebude rušit. Ta torčka je zapnutá klasicky a když tam ten blok přijde, tak udělá hodiny a on se točí, i když prakticky není tam žádné jak kdyby maso teďka v tom. Takže hráči by tady přišli a stoupili by si a hned samo by to blikalo. A dávalo by jim to body. Což nechceme. Takže tím jsme vlastně deaktivovali tady tuhle tu torčku. Takže když tam žádné maso není, žádný mozek, tak ta torčka je vypnutá a i když se tam ten blok nějaký dostane, tak to nedělá žádné blikání a tím pádem se nepřičítávají žádné body. Je to je tento drát. No a pak vlastně, když už bude fungovat ten obvod, tak tady vede jeden signál, který jde do toho bloku a ten jde do toho dropperu a ten vyhazuje ty věci ven. Protože pokud půjde o to zombí maso, tak buď to budeme vyhazovat úplně, anebo tam dám nějaké truhly, kam to bude padat. No a potom tady je ten druhý signál, který vede do tohoto command bloku. Tak já jsem si už předtím udělal úkol nějakým testovacím. Tak tady nastavíme, vyzkoušíme to, takže budeme přičítat sobě ten úkol a po jedničce. Takže tam vyzkoušíme nastavit. Toto tady bude samozřejmě potom nejbližšímu hráči.
můžu smazat. OK. Nastavím to do toho posledního panelu. Set display, sidebar. Tak. Takže tam vidíte, že ten můj super tajný úkol, ať ještě nikdo neví, jak to funguje. Takže představme si, že mám to zombie maso. Přijdu tady poprvé a tady bude cedulka, jakože vlož maso a tak dále. Takže když tam vložím pouze jedno, no, mám teďka jeden úkol a dívejte se, že tady to nic nesvítí, takže vložím tam pouze jeden. Ono to blikne a nic mi to nepřidalo. Jak to? Co se stalo? Aha, já nesem opečko, takže... Ne, nemám game mod, kým to bude. Protože potřeba k tomu mít opečko, aby to fungovalo. To jsem nechtěl, takže znova. Scoreboard, players, přidat, hráči. Jedna, tak. Vždycky zapomenu. Takhle. Takže znova. Dám tam pouze jeden, ono to blikne a mám už dvojku tady. Tady vidíte. No a když tam dám, to je vlastně v případě, kdy tady někdo může stát a prostě tam házet jeden item po druhém a ono to bude fungovat. Ale když tam někdo přijde a chce třeba tam dát celý stack najednou, tak ono to započítá ten první, to bude 6, ale pak se to jak kdyby zacyklí. Jo, že ten v tom dropru je více věcí, takže to pořád to svítí, ta torča je pořád vypnutá, tím pádem tady nemá, ty hodiny se netočí. No a proto máme vlastně ten, tady to nášlapné zařízení, když na to šlápneme, tak ten blok se dostane nad tu torčku, sepne ty hodiny a ono to bude tíkat tak dlouho, dokud nevypadnou všechny věci z tohoto dropru. Takže teďka jich tam mám kolik? 60, mám 7 bodů, takže pokud jsem to udělal správně, tak by to mělo dojet a měl bych mít 67 bodů. Tak uvidíme, chvilku počkáme. No a mezi tím teda, když čekáme, tak já tady potom tuhletu místnost nějak vylepším, dopíšu tady cedulky a pak se vrátíme úplně nakonec a to bude pro dnešek celý díl, takový technický, redstoneový a v dalším díle se asi zase vrátíme k nějakému stavění nebo k nějakému, možná už bych se začal hrát na serveru, uvidíme jak to dopadne, až budou všechny serverové úkoly hotové. Tak jo, 67. Fungovat by to mělo fungovat a pustíme se do toho vybavení tady do kolečka. A ještě než se s vámi dneska rozloučím, tak vám ukážu, jak jsme to nakonec tady s Božou nachystali. Takže maličko jsme to takhle vybarvili. A jak se snaží dostat dolů z loun? Co to tady zkoušíš? No takže tady je takové koberce, taková lehce. Tady máme ještě chybu. Takhle, ať to máme hezky, tady taky. No ještě tady očividně máme trošku chybky. Takže takhle máme tu místnost udělanou. Dole, když se podíváme, budeme tam muset tady nějak tak skočit. Tak jsem to celé tady takhle vydláždil, ať je to prostě přehledné, pro když tady budeme chtít potom někdy jít. Takže jinak se tady nic nezměnilo. Tady nahoru jsem přidal další dva command bloky, které kontrolujou, jestli už mám score pro ten daný úkol. Teďka jsem ho nastavil na 160. A tam je nějaký text. Takže si můžeme ukázat, co to udělá, když vlastně budeme tady sbírat ty bodíky. Tak já teďka tam hodím, že sbíráme teďka tohleto maso, ty mozky, tak já tam hodím nějaké maso, stoupnu si a měl by mi to přičítat body a jak dosáhnu 160, tak by mi to mělo napsat zprávu. A protože ten tady zom zavazí, tak nám to nenapíše nic. Zom
na otravují. Zkusím znovu. Tak. Takže když tady budete sami a takhle, takže se vám napíše tato zpráva, budete vědět, že můžete jít odevzdat úkol a získáte token. Takže Božka by se s vámi rozloučil, ale zase afokuje. Že, Božo? Tak já se s vámi loučím sám, díky, že jste se koukali, snad to bylo aspoň trošku zajímavé, i přes ten můj prapodivný vysvětlovací způsob. A u dalšího videa, čau čau.